Czas iść. Czas do zabawy. Czas odpocząć. Kdo mi to volá? Počkat. Kdo to volá? Halo? OK, tady, do prdele. Do prči, co to bylo? Ježišmarja, jako kdybych slyšel toho známého uchyláka, známou celebritu jménem Harry Potter. To je obraz s Harrym Potterem. Hnědej je bez tak Harry Pottera, to vím, já tomu věřím, on je Potterhead. No jo, tato práce je nudná. Ty vogo, tato práce je tak strašně nudná, abych ji ukončil, že ještě je. Ne, právě jsou 2 hodiny ráno, já už tady nechci být. Ach jo, no nic, půjdu se podívat, co je dneska tak krásnýho. Takový krásný animatronici. Oh yes, nazdárek animatronici. Jak se máte? Ta slepice se pohla. Ten fialový zajíc se taky pohnul. A Freddy? No jo, Freddy miláček jako vždycky vůbec se nehýbe. No jo. Vidíte? Poučte se vy dva. Vidíte to? On se nehýbe, zatímco vy dva se hýbete. Jak je to možný? Vy jste se nevypli? Aha, power se nevypla. Oh shit, to mě mrzí. Výborně. Ale pořád fungovalo světla, to je divný. Vyplo se to nebo zaplo se to? Počkat, nemám anglicky. Quick cut power. Jakože cutnu power? Je tady tma. Ježišmarja, pojď se najít vižu. OK, tak jo, zpátky. Potřebuji světlo. Já nechci tmu, já se bojím tmy. Já nemám rád tmu. Já chci světlo, výborně. Šéf mě zabije, jestli zjistí, že jste hru se světlama. Oh shit, co to bylo? Já se trochu bojím, mám strach, víceméně mám strach. A on je až takovej. Fun time. Čas. Radosti, výborně, to je tak úžasný. Party time. Čas na party, jo? Měl bych asi pracovat, co? Šéf mě asi neplatí za to, abych tady očumoval restauraci. OK, musím se soustředit hlavně na práci. A já mám hlad, nevzal jsem si svačinu. No nic, jdu si udělat něco do kuchyně. Nazdárek, jak se máte? Máte se skvěle? Máte se úžasně? Mám uvařit taky dortíky? Tak jo, uvařím vám je. Juchu, budete mít taky jídlo. Juchu, jo. Tak jo, jdem do kuchyně a něco jim uvařím. Tak to jo, už to bude dobrý. Jo, teď to koláče vypadá dobře. To bude tak dobrý. A kurňa. Sakra. Sveru to na to, že to je čokoládová poleva. No nic, musím mi to už s tím animatrikům dát a sežeru si to taky. Tak jo, jdu ven. Tak zavřu dveře a vy si pochutnáte. No jo, vy si pochutnáte. Dá se si dobré jídlo. No tak, dejte si. No tak. Já vím, že chceš, Čiko, já vím, že máš rád dortíky. Jo, tady máš. No tak, strč to do té držky. Dělej! Já se s tím animatronikem nestalo. Tak jo, ty taky, Freddy. No pojď. No jo, ty to taky máš rád. Vidíte? Freddy to aspoň do toho kousu, vidíte? Poučte se. A ty taky. Tady máš. Strč to tam! Jejda. Vypadá to, že jim trochu. Vypadá to zajímavě, no. Snad se nic nestalo. Jo. Tak budu přijít, až se nic nestalo. Snad jsem je nerozbil. Proč bych je rozbil, ježišmarja. Další den. A no.
Prostě asi tak. No jo, dobrou noc. Dragomestre, ty čuráku! Co? Šéf mě volá? Co? Co jsem provedl? To prdele. Znám nezjistil, že jsem tím animatronikum dal najíst. To bych nechtěl. Šéfe, co se stalo? Ty vogo, vypadáte jinak, vypadá trochu tlustě. Chceš mi říct, že jsem tlustý? Jo, chci. Zmáš mi hasov. Ne, prosím pane, přitom je budu hodnej. Dobrá. Musíme si vyřešit trochu problém, kamaráde. Budu trochu tobě upřímnej. Jsi kokot a nikdo tě nemá rád. Dobrá, teďka k věci. Dobrá. Jak bych to jinak řekl, ty demente zasranej. Prostě ti to řeknu takhle. A co? Přestaň mi strkat ty šušenky furt! Ale já jsem jí nic nesrutil. Tyto kamery to dokazujou! No do prdele. Za to budeš vytírat stoly. Bude tady přesčasně. Ale co když tady nebudu přes časem? No tak tě vyhodím. Tak fajn. Ach jo, já budu vytírat. A až to je, dokud nepřijdou zákazníci, což bude za hodinu. A až to neuděláš, vyhodím tě. Tak jo. Tak jo, já budu muset uklízet stoly.